Takže toto je Petr Ježek, Vítek Hanulík, Vlado Kryžan, ten se jmenuje Kozák a já zahrajeme první písničku a pak bude prostor třeba nějaké vaše dotazy. Thank you.
Ďakujeme moc. Môžeme sa trošku nakloniť. Chtěl byste se něco zeptat? Já jsem se chtěl zeptat Vítku, jako proč? Třeba, máte jedno. Ale máte nějaký kytarový dotaz nějakého kytaristy třeba? To je jeho kytara teď. To je moje kytara. A já jsem dlouho žil s touhle kytarou. A ta má jenom jednu díru. Mám pocit, že jo, že ne, já jsem to viděl totiž na nějakých kytarách, dělá se to hodně na jazzových kytarách a na klasických kytarách a na tady těchto D-čkových kytarách jsem to moc neviděl a je to v podstatě jenom odposlech pro toho kytaristu, že se líp slyšíš, když na to hraješ. A to až tak, že třeba včera jsem na to vlastně hrál poprvé a přemýšlím, že bych to zase něčím zadělal, protože jsem slyšel jenom sebe. Ale zase se možná díky tomu naučím hrát potichu, což je taky výhoda vlastně, tak ještě nevím. No, taky do toho budou asi padat různé věci a taky se do toho snadno něco vylije a tak. Tak ještě nevím, jestli to byl dobrý nápad. No, ale v podstatě je jasno. Naštěstí nekouřím, takže ten popel padat nebude. Ale jinak to nemá žádný jakoby další efekt, kromě toho, že se na to všichni ptají. Nevím, to musím teprve zkusit, no. Až to zkusit, kdybych zjistil, že jo, tak to potom musím Ondrovi nějak říct. Je, Ondra je tady. Já jsem tam poznal, tam necítě ta tvoje dělna. Ale už jsme to tady řešili, že bych si udělal nadálkový ovládání na bovden, víš, tak jak je na koši, odpadkovým koši, víš, že to zmáčknu a ono se takhle otevře a se to pustí, že se to zavře. No, dělá se tam šuplík, ale jako já jsem z toho zatím nadšený a musím si to ještě v klidu hlavně poslechnout, no, ale jako myslím si, že to, ty jsi to doma trošku víc testoval než já, máš pocit, že to dělá něco se zvukem vepředu, podle mě nemůže. Za rok, třeba. Ty máš, Petře, co za kytaru? Tak tohle je klasický Martin D35. Akorát mám tady předělanou tu hlavičku, tak jako podle sebe, jak jsem to chtěl. Jo. A jak je to stále? 94 je rok výroby. Dobrý, tak nějaký třeba hudební dotaz ještě? Píša. Mě se zajímalo skoro každý z vás, když se k tomu vyjádřil práce, jo? Jak byste hráli, když jste kapely byli třeba druhá nebo třetí kytara pro provodu? Jestli byste všichni jako akvabely hráli stejný věčko, nebo jestli byste měli třeba nějaký jiný způsob, jak k tomu pomoct vyplnit nebo cokoliv, prostě vyplnit. No. Každý z vás asi jenom máte nějaký názor. Já bych ještě vyzkoumal ostatní nástroje, které hrajou se mnou. Záleží na frekvencích, které tam jsou. Když tam bude housle a mandolína, tak nebudu hrát s kapodastrem na pátým poli v nějaký poloze, že jo, v ty vysoké struny, takže podle toho, co tam chybí. No. Když bude třeba, když jsem hrál s bráchou, on hrál nahoře, tak já jsem hrál jenom kila dole prostě na 4 basových strunách, tak to jo, ale kdyby tam byla basa, tak hraju třeba ve středech. Jo. Ale v zásadě, když se hraje bluegrass nebo folk, tak se snažím dát ten kapodastr někam jinam, než ten kolega a hrát v jiný poloze. No. Já jsem, není taky to prešpekulovaný, jak Vítek, já mám osobnú skúsenosť s takým, protože v kapele Rough and Rocky Road s Martinom Vitáskom jsme boli dve gitary, čo bolo dosť neštandardné. A v podstate sme to riešili tak, že tie bluegrassové veci
stredné tempa, rýchle tempa sme hrali úplne na rovnak, s kapodastom na rovnakom poli. Tam to nevadilo, začala mi trošku vadiť farba pri pomalších tempách, pri úplne nejakých love songoch a tak tam. A tam sme alternovali kapodastre vždycky, ja som mal iné pole, ako mal Martin. A myslím, že to fungovalo celkom dobre. Ale tiež to bolo otázka toho, čo sa hodí, čo sa nehodí. A tiež sme sa museli dohodnúť, takže toľko za mňa. Tak ono asi v tom bluegrassu standardně se používá to, že když hraje třeba při jamech více kytaristů najednou, tak aby ty zvuky nebyly nějak si podobný, tak se dělá to, že každý si tam chytne jakoby nějakou jinou polohu, pozici. A není moc standardní, že by hrálo víc kytar v kapele, že jo, pak maximálně dvě, tak bývá. Takže tak, jak říkali. Jo, tak to je hlavně kvůli zpěváku, že jo. Jo, tam je to opravdu tak, že někdo třeba vůbec nemá mikrofon, jo, z těch kytaristů, takže tam to asi vůbec nemusí řešit. No, jako to je dobrá otázka, my jako to řeším, třeba hráváme s Ralfem ve dvou, tak to řešíme dost, aby jsme nehráli, jednak, co už jste řekli, s tím různé pozice toho kapodastru, protože ta kytara fakt má úplně, bo ta písnička dostane úplně jiný náboj, když ten kapodastr dám někam jinam. A to nejenom, když jsou dvě kytary, ale třeba když je v kapele kytara a dobro, jo, že mají ty lističky strašně, strašně podobně a hrozně si jakoby lezou do zelí, jo. S basou si lezou taky do zelí, ale tam holce to nedá nějak jinak asi udělat, ale s tím dobrem se to nedá pošpekulovat, aby prostě ty nástroje nehrály úplně ve stejné pozici, protože myslím, že to není dobrý. A co se týká harmonie a co se týká rytmu, tak to taky není úplně dobrý, protože nikdy nezahrajete prostě tu nikdy tu první ani tu druhou dobu nezahrajete úplně přesně. Prostě, takže je dobrý, když se nesnažíte hrát takový stejný ten vzor, aspoň z mého pohledu, dva kytaristi stejně. To znamená, že já často třeba, že si to musíme říct, že jeden hraje víc přímočaraj dopravo, bumčvach, druhý hraje třeba víc nějakého crosspeaky. Třeba já můžu hrát. No a kdyby to měla být taková písnička, tak asi bych tam nehrál nějaký strašný cross speaking, ale hrál jsem třeba druhý kytarista by mohl hrát víc za tu první dobu. Nebo by se mohl přidat víc cross speakingu, kdyby to byla třeba písnička v nějaká v Dčku třeba, tak by jsem hrál. Jsou kytaristi, kteří dokážou hrát takovéhle těžké věci i v rychlých tempech, třeba Kuba Pečo zrovna. Teďka cvičí ten styl toho Tonyho a Wyatta Rice, prostě, kteří tam ty vyhrávky byli schopni ty crosspeakingové vyhrávky dávat i v rychlých tempech. Tak to je zas třeba úplně taky jiný jakoby přístup k tomu, jak hrát doprovod na kytaru, který mi se líbí, ale přijde mi to tak těžké, že jsem se do toho nějak ani nepouštěl. Nevím, jestli ty k tomu můžeš taky něco dodat jako ze svojí zkušeností. Jak jsi říkal o tom Skeksovi, že tak on tam má tu high strum guitar, že prostě která hraje jenom vlastně na druhou dobu. Jo, prostě. On hraje nějaké asi uzavřené třeba tvary. Protože zase ještě ta kytara jinak zní, když se nechají hodně ty otevřené struny, a jinak zní, když se hrajou jakoby teda pomačkany ty kytarce. Můžem to zkusit třeba ukázat, že bychom zahráli teďka tu písničku, tu New River Train. Já teda bych se obětoval a hrál jsem to bez kapodastru. Tak to bude hrát kapo 2. Aby jsme se toho nedohadovali. Rozděl to. Rozděla panuj. Co? Vítku v Dčku umíš hrát, ne? Jo. V poloze nebo v tlní? Nebo chceš hrát v Dčku? Dčko? Dčko je sympatický. Stav kapele, kdyby jsem nehrál New River Train, kde je důležitý, jako my, s kapodastrou, no, ale můžete vidět, že ten zvuk je prostě jiný, no, jo.
polohy v praxi, jak říká Vladko, je to, tady ta situace je taková, že je tady hodně jakoby zvuků všech, tak nehrajeme třeba úplně všichni naplno, nebo já se snažím, vlastně takhle jakoby v kapele bych takhle nehrál, takhle jako málo, ale vlastně na tu kytaru se dá hrát i hodně málo a pořád tam být a to mě vlastně baví třeba objevovat ty možnosti, jako který vlastně jsou, jak tam být a zároveň nerušit. Jak to třeba děláš ty, Vítku? No, nevím, tak jak prostě hrát a nerušit? Jako hodně posloucháš, nebo se snažíš prostě hlavně nevypadnout, nebo... No, tam je důležitá ta empatie a často mi to nevychází. Vždycky nedělat to, co dělá druhý. To znamená, tahle kytara hodně basuje, jsem si všiml. Slyšíte to taky, nebo to slyším jenom já z ty díry tady? Aha. Jsem si říkal, že budu plnit roli basy chvilku, ale pak jsem si říkal, že jsem mimo rytmus, tak jsem toho nechal. A je potřeba vychytávat všechny ty frekvence. Čím širší to spektrum máte, tím lépe. Když hrajete dva kytaristi, to je častý případ. My jsme třeba hráli s mým bratrem jako swing a tam jsme si to vyloženě rozdělili, že já budu dělat ty basy a on bude dělat ty výšky. Možná mi ještě něco napadne, no? Pojďte někdo další. Ty myslíš technicky? No ne, tak já jsem třeba jako myslel... Já třeba... Třeba teďka, když jsme hráli, tak já bych takhle v kapele nehrál, prostě, ale... Abych tam jako nebyl, ale byl, tak používám hodně to, ten palm muting, prostě třeba na tyhle věci. Jo, a nebo se dá fakt hrát jenom basem. Vypadá, že tam hrozí, že člověk trošku vypadne z toho rytmu, tak je potřeba udržovat to kyvadlo v té pravé ruce fakt nějak jako... chce to cvičit, jo, to jsme tak říct na začátku. Třeba chcete hrát na kytaru, tak je potřeba na to cvičit a tyhle věci si můžete vyzkoušet krásně třeba s nahrávkama, nevím, to já si možná můžu vyložit třeba dál nějakého dalšího dotazu, jestli někdo má. Na benčovém okruhu se všichni furt něco ptají, no. Tam doporučuješ cvičení s metronomem? No. Konec vlastní zkušenosti, ale jo. Dívej, já jsem cvičení s metronomem podcenil. Když to je taková hezká historka, na kterou si občas vzpomenu, jsem rád, že Míša Hromčík tady a že mu to můžu teďka říct osobně. Když jsem byl na dílně svojí jako žáček v roce 2003 nebo v Hustopečích, tak tenkrát tam nemohlo přijet Míšo Vavro a vystřelilo se tam místo něho několik jako kytaristů, jako lektorů. A vlastně byl tam Emil Formánek, byl tam Martin Ledvina a na chvilku tam byl i Míša Hromčík. A my jsme něco jakoby hráli a já jsem tenkrát hrál asi 3 roky jako ten bluegrass a tak já jsem měl natrcené nějaké to solo a tak jsem mu to zahrál a říkal a ty jsi mi tenkrát řekl, dobrý, ale jako není to do rytmu. Já jsem se jako pak jsem tě několik let neměl úplně moc rád, ale vlastně
vlastně, kdybych tě tenkrát poslech, protože pak jsem zahrál znova, říkal, dobrý, lepší, ale není to furt do rytmu, jo. Já jsem to fakt v té době třeba jako nevnímal, mně to prostě nepřišlo, mně přišlo, že tam byly ty noty, jo. A dneska zpětně, když poslouchám i třeba nahrávky svoje z té doby, tak to slyším, jo. Takže si myslím, že kdyby jsem fakt od začátku poctivěji dělal s tím metronomem, tak by jsem na tohle přišel dřív třeba, než, neříkám, že jsem na to už přišel, ale už to aspoň slyším, jakože, že když to třeba ne, jakoby nefunguje rytmicky. Takže já si myslím, že na tohle ten metronom je dobrý, ale je to jako otrava a každá vlastně věc, která mě jakoby zdržuje od toho samotného hraní, taky radši přeskočím prostě. Proto v poslední době mám nejlepší věc, co jsem si asi koupil prostě pro cvičení na kytaru, je stojan na kytaru. Který mám hnedka vedle stolu, takže prostě nemusím mít do kufru, nebo nedej bože, na stěně je to furt daleko pro mě, jo, na to, abych vstal. Nebo mám třeba písničky, kde hraju na jiný ladění kytary prostě. A já prostě si řeknu, já bych si zahrál, ale vlastně já mám tu kytaru převaděnou, kašlu na to, víš, tak takové věci, každá taková věc, jako, takže mám dvě kytary právě. No a nebo ten metronom taky, jo, tak mám ho na tom stole, ale furt je to ten digitál, asi si kopnu ten klikací, který se dá pustit fakt, takže ho jenom vypí to a už to je, ten digitál musíš si nacvakat. To jsou všechno takové drobné jako věci, které člověk rád jakoby přeskočí, ale já nevím, no. Jako já toho trošku jakoby lituju, ale zase asi každý si k tomu musí dojít nějakou svojí cestou, no. Když tomu můžu, tak já teď jsem si pořídil keyboard od Yamahy a je to teda hybrid s klavírem a tam jsou ty doprovody automatický, takže mi tam pomáhá, když si i můj syn rok a půl starý to umí pustit, takže on to pustí hned, takže to je celkem rychlá cesta k tomu, musíš to do zásuvky zapnout, pak ten automatický doprovod a tam je víc těch dob, ale člověk zase zlenivý, že se na tom stane závislý, že tam je celý bicí doprovod a ty vlastně hraješ a jenom se tomu odevzdáš a vlastně nemáš šanci uletět, jako jo. Zase když to třeba jazzmeni často cvičí třeba na tempa 60, někdy i 30 a snaží se do toho nacpat určitý počet not, to je taky zajímavá cesta, tak to je na to cvičení, ale když pak už chceš hrát ty písničky, které hrajete s kapelou třeba, tak to je dobrý si pustit už tu nahrávku originálu třeba, pokud je to třeba ve stejný tónině, ale to právě já dělám třeba tak jenom 20% z toho cvičení, protože většinou jsem nespokojený s tím, jak hraju, tak prostě trénuju tu techniku a tam si vlastně líně pouštím ten automatický doprovod, no. Je to takový, že mi to i baví, no. Ale už občas zkouším i ty metronomy jako jenom ťukací, ale dřív vlastně bylo jenom to, když jsem byl malej, taky jsem starší generace, ještě nebyly ty automatické doprovody takovýhle, nebo jsme to neměli doma, takže jsem taky cvičil s klasickým metronomem, ale bylo to náročnější a víc jsem se musel hlídat, no. Takže se k tomu možná ale budu vracet pomalu zase. Já bych k tomu povedal toľko, že s metronomom jsem teda nějak velmi necvičil nikdy. Teda miestami, ale teraz ma k tomu tak navrátilo jedno také skvelé video, ktoré sa objavilo, neviem, či chalani vedia. Je to workshop Tonyho Ricea zo Strawberry Festivalu, kde on vlastne dostal otázku, to je workshop, kde on nehrá vôbec, len sa ľudia pýtajú a fakt odporúčam. Je to výživné, či už po humornej stránke, alebo po informatívnej. A on tam povedal, že viete, že cvičenie s metronómom, pokiaľ ste schopní hrať s metronómom tak, že metronóm vás akoby predbieha a potom v druhom režime, že vlastne spomaluje, že tak váš timing je docela dobrý. A ja tu nechcem akože rozpútať nejakú vášnivú filozofickú debatu o timingu, ale som si to vyskúšal a že vlastne, čo to vlastne povedal, že jak do kliku, ktorý je proste jasný, mám hrať tak, že klik ma predbieha, no tak vyskúšajte si to a minimálne budete pracovať s metronómom, čo je vždycky dobré. A na mňa to malo taký dopad, že som mal pocit, že mi to strhne kožu z chrbta, pretože to je niečo, na čo som vôbec nebol zvyknutý. A keď človek hľadá ako muzikant takéto nové spôsoby cvičenia, tak vždycky chvíľu trvá, kým sa na to tak nejak adjustuje. A v podstate som to hneď konfrontoval s nejakou nahrávkou, to je veľmi dobrý spôsob, čo tu spomenul Ondra, cvičiť s nahrávkami, s rôznymi, však tých nahrávok je teraz všade veľa a môžete cvičiť aj so živákmi. A ideálne, ja mám teraz takú akože obľúbenú kombináciu, že zahrám si s metronómom, fakt po malých tempách a týmto spôsobom, že teda skús zrýchlovať alebo skús pomalovať. Alebo proste len hraj do toho kliku, whatever. A potom si zahraj s tou nahrávkou a zase sa vráť k tomu metronomu a zase si zahraj s tou nahrávkou. A keď to spravíš tretíkrát, pre mňa sa začnú veci meniť. Začnem proste trošku inak cítiť ten rytmus a myslím si, že to je gól cvičenia s metronomom, toľko k tomu, čo som chcel. Chceš tomu niečo?
Možná, no, určitě souhlasím tady s tím, co říkali kluci, ale docela zajímavá věc, člověk si myslí, že když hraje s nahrávkou, tak je v tempu, ale spousta nahrávek třeba vůbec podle tempa není, jo, metronom, protože jsou muzikanti, kteří nahrávají prostě všichni spolu, sice mají ten rytmus zažitý špičkově, ale nechci říkat konkrétní případ, ale řešili jsme tohleto rytmus v kapele hodně a pak někdo říkal, hele, ale já jsem si pouštěl metronom tamhle u těch a ty to taky nemají jako úplně přesně. Takže ono, není to, nemusí to být úplně, že je studiová nahrávka a je to přesně v tempu. Ale samozřejmě hrát s metronomem rozhodně doporučuju, protože určitě to člověka obohatí a potom ta kapela, když už člověk hraje v kapele a jsou tam v rytmu všichni, tak to strašně tu kapelu zvedne. No já jenom k tomu možná bych uzavřel, že já bych jako nedoporučoval metronom používat zase úplně pořád. Jo? Třeba jsou lidi, kteří mám třeba takového žáka, kterému jsem vysvětloval něco s levou rukou, nějaké rozklady akordů a máme takovou video, i mě nomicky natočí sebe, já pak mu na to odpovím a on tam mi to jako nahrál a hrál to vlastně s metronomem, ale tím, jak se soustředil jenom na tu levou ruku, tak to bylo úplně mimo, tak vlastně, tím si vlastně krásně vybudoval tu odolnost proti tomu metronomu, že vlastně mu bylo úplně jedno, jak to ťuká. Tak to jsem mu říkal, tak na tohle to metronom nepoužívej, jo? Prostě když se jedná o tu levou ruku. Já bych použil, a dokonce bych ani metronom třeba nebral jako nutně pomůcku k tomu, aby jsme v rámci té skladby nezrychlili. To myslím, že není úplně jako na popravu, když se vám prostě stane, že skladba celkově zrychlí, jo? A konec konců Petr to teďka říkal, jo? Mě spíš zajímá ten metronom z toho pohledu, že když se snažím hrát věci, které podvědomě vnímám jako těžké, tak automaticky v nich mám tendenci zrychlovat. To myslím, dělali úplně všichni lidi na světě, kromě těch, co cvičili s metronomem právě. Jakože fakt ten mozek jako už ví, že to je těžký a chce to teda zahrát, že to zahraje to, ale jako o trošku dřív, než by bylo potřeba. Takže a na tohle ten metronom já považuji, že nenahraditelnou věc, že opravdu v tu chvíli slyším, aha, dobrý, noty tam byly, ale nebylo to v tom rytmu. Jo? Takže jako, to si myslím, že pro mě teda jako beru já jako největší přínos metronomu, prostě na odhalení tady těchto z těch míst buď v nějaké skladbě, nebo já třeba se rozehrávám, takže si pustím ten metronom a 20 minut hraju jednu instrumentálku furt do kolečka, snažím se od jednoduchých věcí, pak tam přidávám si nějaké těžké věci, které by jsem rád jakoby hrál i třeba v kapele a tam třeba zjistím fakt, že to ještě jako, že to moc chci zahrát, jako, ale vlastně podvědomě tuším, že to je těžký, tak tam zrychlím. Jo. Kdo třeba trošku je multižánrovější, tak by ho mohla potěšit DVDčko, které udělal Victor Wooten a psal k tomu i knížku, nebo je to jakoby, ne, že k tomu napsal knížku, ale je to super jako výukové video, tam se o tom rytmu hodně taky baví a to si myslím, že stojí za pozornost úplně všem muzikantům. Victor Wooten, baskytarista z Flecktones, a to si najděte. Taková drobná poznámka k metronomu, já jsem se jednou bez něho fakt neobešel, když jsem cvičil 7/8 takt, do jedné písně jsem hrál takové solo a já jsem to nedokázal vlastně bez toho metronomu cítit, ten 7/8 takt, musel jsem se do toho vžívat a povedlo se mi to zhruba samotnýmu pak až za 2 týdny asi, jo. Že my jsme zvyklí tady v tom euroamerickém prostoru hlavně na ty sudý takty a když lišej, tak maximálně 3 doby, což je vlastně málo. A když jsem hrál trošku nějakou řeckou muziku nebo tak, tak se do toho musíte fakt jako vsáknout a trvá to fakt nějaký týden, že tam bez toho metronomu jsem se neobešel a nepomohl mi ani nějaký podklad, protože na tom keyboardu žádný na 7 dob nebyl, tak jsem si nově pustil tohle, jo, na 7 a každá první se zvýraznila. Takže to můžu doporučit, kdo bude hrát 7 doby a nebude se s ním vidět rady, tak si to puste. To se vám určitě stane, no.
jsem doběhl hodně spocený, musel jsem vypít na extra pivo. Dal bych si ještě další. Takže nejsem úplně ve svým kůži. Děkuji za dotaz. A zpomalili jsme, že? Vždycky začne. Je to zajímavé, když je takový workshop, tak vždycky se začne. A pak to spadne do toho univerzálního tempa, což ale nevadí asi. To je jak nám klopne srdce třeba zrovna. Ne, tím, že ty to slyšíš tou dírou, oni ne. Já mám rychle u sebe ten zvuk. Jak jste dělal ty rychlý tóny, Andro? Já bych to rozebral. Trošku. Tak, tak ty jsi jako triolový mák. Já jako... levou rukou příkladem a trhám, ale jak ty to no však jo. No, tak to je třeba zrovna z těch věcí, jak jsme se bavili předtím, že se občas snažím jakoby zapojit nějaké těžší místa a to jsou zrovna ty, který, ve kterých jako vždycky zrychlím, jo. Ale já jsem si říkal, že to jako, jako na lidi funguje, když se tam zahrajou ty trioly, já jsem rád, že jsi mi to dneska tady jako potvrdil. Je to vlastně úplně jedno, jak, jako co tam hrajete za noty. A může to být sebe větší blbost, jako třeba tohle, a tím, že to je vlastně v jiném tom rytmu a vypadá to, že to je hrozně rychle, tak, tak, tak těm lidem se jako rozbuší víc srdce, jsem zjistil. Takže to pravou a myslím si, že, jo, já ti to ukážu. A myslím si, že to třeba hodně využívají jakoby gypsy kytaristi, nebo ty, co hrajou ten gypsy swing, nebo... A často, když si potom to chcete třeba zpomalit, jakože někdy se o to snažím, nebo někdy mám třeba zapsat nějakou transkripci nějaké, nějakého takového jakoby laufu, který se zdá být. A když si to jako zpomalíte, tak zjistíte, že tam vlastně není ani jedna nota dobře, jo, jako myslím v tom smyslu, že by prostě měla jako jasný, že by bylo jasný, kde je rytmicky a kde, jakou má výšku a nebo třeba vůbec nezazní, jo, tam prostě u těchto stech třeba laufu jde o to, že prostě tam jde o ten rytmus té pravé ruce a hold doufat, že ta levá dojede v pravý čas prostě na tu základní notu toho akordu. A tohle... Používám taky od jo, takže odtrhy, hodně používám jako levé ruky, jo. Úplně jako bez... Vlastní to, kdybyste hrál hru. A potom třeba má smysl, třeba co teďka dělám, tak špekulu trošku nad tou pravou rukou, protože fakt jsem zjistil, že ta poloha té pravé ruky je zásadní pro to, aby to člověk mohl zahrát, jo. Že prostě se to nedá se to zahrát s kytarou takhle dole a nedá se to zahrát bez opírání třeba. Můžu dát, že já to důvěř se prostě nic neznám, ale můžu používat ten pístroj třeba 13, co tady podávalo kytary. A tam se to legálně asi nebo prostě tak vyšlo, jo. Potřeba kdyby mu se ráda vždycky kytaru, to bude těžší východ, třeba s nějakými desítkama, nebo takové věci, to bude pro vás zajímavější. Určitě. Třeba důvod, protože já jsem přišel po strašně dlouhých rokách z 13 na 12. Prostě tyhle těžké věci už jsem na 13 měl problém zahrát a hlavně strašně bolí potom z toho ruka. Ale zase je to potom ústupek tomu zvuku teda, když by se šlo na měkčí struny než 12, mám takový pocit. Ale je to všechno o rukách, jo? On sama bezvadný to nahraje na 11, takže to není to úplně pravidlo, ale myslím, že ty 12 jsou docela dobrý jako kompromis pro toto. Já jsem 11, no. Molotmavá, kde nás tady. Mě zajímá, když je reprava ruka předělat pro kryptone, tak já jsem upozoroval, že já se tady dotýkám prstama hezky hraju. Jako upozorujení ty pravý ruky, ale upozoroval jsem, že ty rychlí hráči mají tendence použít tenhle koncept a se vřít tu dláň, to si když ty tak hraješ taky, že spíš máš ruku kotlenou kobylku, a ještě rychlí tóny. Tak jestli jste dospěli k podobnému závěru, mně připadá, že když tu ruku mám potvenou malíčkem o tu desku, tak ta ruka je přesnější, ale není tak rychlá. Když jí srdu, tak jak když třeba máš ty, tak já třeba nehraju, ale že bych připadá, že to zrychlí. Tak jestli jste dospěli k podobnému závěru. Já bych rád takhle hrál furt a všechno. Takhle. Trošku ze vzduchu. Já jsem totiž do 20 let, od 7 do 20 jsem hrál hrozně opřený o kobylu a stouhle na kobylce. Takže jak jsi třeba přecházel jako do jakoby... To jsem jako přešel a lechtal jsem lehce struny, pořád jsem to trošku tlumil. No a pak jsem si řekl, že jakože mi to bolelo docela tady už potom, tak jsem to jako vohl, trošku jsem to zvedl. Taková revoluce, ale z které jsem se nevyhrabal ještě doteď. Takže já furt se vracím k tomu původnímu, když to je hodně rychlý.
A rád bych to hral všechno takhle zhora, protože gypsy jazzoví kytaristi, oni to mají ohlý hodně, jak jsou říkat ty. A čím víc ohneš takhle ruku, tím víc máš ostřejší tón, ale zase se blbě hrajou takový ty plouživý věci třeba. Čím víc máš plošinu jako ruku, tak tím si krásně jako takhle vyplaveš na hladinu. Ale když to dáš takhle, tak je to hodně... Mně to žádná námaha, ten tón je hrozně silný a jenom spadnu jako gravitací dolů. Ale chci něco mezi tím plochým a gypsy, no. A ty odrole se to dotýkáš, že ty desky? Víš co, podle mě na tom nezáleží, jo? Jako, myslím si, že trošku víc záleží na úhlu toho trsátka. Že když ho mám fakt jako hodně rovnoměře strunama, tak mi nejde hrát rychle, jo? To nejde prostě. Čím víc ho nakoupím jakoby kolmo k tomu, tak tím rychleji dokážu hrát. A potom jsou kytaristi, kteří hrajou fakt hodně rychle, úplně bez opírání, jako třeba můj oblíbenec David Greer, ten se prostě neopírá, respektive on se opírá tady o ty kolíky, o tyto kolíčky, jo, tak tady tímto, ale pak jsou kytaristi jako třeba Clay Hess, kytarista, který hrával s Risky Skeksem taky, tak ten na jednom workshopu to celkem pro mě překvapivě uvádí, že prostě využívá kombinace pohybu jak z lokte, tak i jakoby ze zápěstí a z prstů, že dohromady mu, co tam potom zahrál záhady, já jsem jako nechápal, jak vlastně takhle strašně rychle dokáže člověk hrát na kytaru, ale jako to byla jenom taková jako ukázečka, ale vlastně tam krásně vysvětlil, že vlastně musí kombinovat tyhle dva pohyby, aby dosáhl té rychlosti, jo. Pak, ale říkám, není to podle mě jediný recept, pak jsou zase kytaristi, Trey Hensley, nevím, jestli teďka, jak byl teďka u nás, tak ten taky hraje docela rychle prostě a zase to dělá trošičku jinak, jo. Má možná víc ukutvenou tu ruku jakoby, a hodně hraje ze zápěstí. A ty gypsy kytaristi podle mě mají hodně úsporný, vlastně nemají takový ten rozmach třeba, jak jo, si myslím, ale mají fakt tady ten úvel, nevím, no. Podle mě na tom zase tak strašně jakoby nezáleží, jako na té technice konkrétně jako že kterou. Třeba sledovat elektrické kytaristy, teď taková světová hvězda Guthrie Govan, hraje jenom, vlastně tak jak to vysvětluje Chris Steele na mandolínu, tak Guthrie Govan, to si najděte, hraje jenom takto, jo, ale zase to, když budete aplikovat na akustický kytaře, tak to nebude stačit, asi to bude slabý prostě a neutáhnete to. Na té elektrice to je v pohodě, že? Tam těho pohybu má, on vůbec nejde vidět, že by hrál, jenom takto, tenhle pohyb, tenhle ose a pro tu akustickou nějakou znělost, nějaký dobrý tón je někdy lepší se to ohnout, no. Že jazzoví kytaristi teda se vůbec neopírají, někteří se opírají maličkem a hlídají si tu osu. Existuje teďka na internetu člověk, který strašně se tím zabývá, tou technikou pravé ruky pro u lidí z různých žánrů a myslím, že teďka jsem zapomněl to jméno. Troy Grody, nebo tak nějak? Ano, on tam vždycky takhle připne ten telefon a analyzuje ty různé styly a má na to vypracovaný různý schémata, že ta ruka dělá takovýhle pohyb a takovýhle, anebo dělá takový to. Tak to si možná můžeš, jakoby to ti možná jako zodpoví nějakou otázku, jo. Ale fakt jsou jakoby, já nevím, no. Mně přijde prostě dobrý se jakoby snažit docílit toho, že máš takovou techniku, která tě jako nebrání v tom, že chceš zahrát, co potřebuješ zahrát, jasně, to chceme všichni, ale zároveň, aby ten tón byl pěkný a aby byl silný, což je možná ten problém, že pak musíš dělat kompromisy o rychlost na úkor třeba hlasitosti a uvolněnosti, jo, a pro mě třeba, já si myslím, že jako třeba Brian Sutton nebo ten mladý Jake Workman, co hraje se s Skeksem, tak ty mají opravdu tu techniku, je vidět, že fakt hrajou uvolněně a podle mě tohle je dobrá, jakoby, jako když budeš myslet na to, aby si hrál uvolněně, si myslím, že je jako dobré vodítko k tomu, aby a časem se to podle mě, je to vytrénování prostě malých pohybů v ruce, jako to, čím větší pohyb budeš dělat, tak tím jakoby hůř, jo, asi pro tu rychlost. Ještě můžu ještě jít, to je stejný, jakoby, výřek ke stejnému cíli, prsátka, jestli... Určitě používat, jako, jo, to... Ale jestli opravdu to takový to, čím lepší, nebo prostě, to je jaký, kdybyste každý po pořadě řekli, k čemu jste za ty roky dosuměli, co se drsátek týče, jestli měníte třeba na rok, jste drsátek. Tak já začnu. Já jsem tohleto řešil poměrně dlouho. Hrával jsem si plastem, furt jsem tak zkoumal, který je lepší, jaký tvar je lepší. A nakonec k mýmu stylu hraní prostě jsem nakonec dospěl k želvovině, kterou mám v nějaký určitý tloušťce. Zkoušel jsem i jakoby různý tloušťky. Nejvíc mi vyhovuje zhruba kolem 1,5 mm. Ona ta želvovina je sama o sobě dost pevná, takže to trsátko nemusí být až zase tak tlustý. Ale mě ten zvuk asi vyhovuje nejlíp. No. A hlavně se to tolik neohrává, dlouho vydrží, jako já to potom víc stojí, když se ztratí.
Já jsem dospěl k tomu Dunlopu, ale občas na kytaru mám rád větší třicátko, zkus nějaký tvrdší aj. Tady mě baví, že se to ohýbá, to je spíš jako u mandoliny, mě to vyhovuje. U kytary to pořád řeším, přijde mi to takový slabý na kytaru. A taky jsem hrál dřív dvojkou, ten Big Stubby, nebo se to jmenovalo. Šaby, tak nějak, no. A z toho jsem teda, to bylo moc šustivý, jo, když máte tvrdý tlustý, tak to šustí hodně. V těch basových strunách. Záleží, jaký máte sklon do struny ještě, jo. Když hraju kolmo, tak mi nevadí tvrdší třátko, ale hraju hodně ze šikma, tak to tvrdší, čím silnější, tím víc šustí. Takže zlatý kompromis pro mě je tady tohle, no. A blbě se to hledá na podlaze, no. Jo. Oni dělají ještě tvrdou verzi ostrou, sharp, a pak jednu. A pak neostrou. Díky. Ja som v podstate, čo sa týka trsátka, prešiel rôznymi fázami vývoja. A za tie roky, a teraz nie je, že hrám strašne dlho a tak, ale nepodstatné. Čo som hľadal, bolo v podstate trsátko, ktoré by mi vyhovovalo. Totiž vnímam dve stránky. Jedna stránka hrania je proste hranie do provodov, samozrejme. A druhá stránka je proste hranie sol alebo proste nejakých behov. A to nie... Dostal som sa párkrát do takej úzkej uličky, kde trsátko mi vyhovovalo, pretože mi, poviem, chutili tie doprovody, hej, že sa mi to hralo ľahko, znelo to pekne, bolo to gulaté a aj tomu setupu tej gitary to vyhovovalo, ale zase tie sola sa mi hrali ťažko, lebo obvykle to boli trsátka, ktoré boli moc tenké a povedzme aj dosť špicaté, hej. A tak som sa rozhodol, že si nakúpim rôzne šmirkle a remeselne k tomu pristúpim a začnem si brúsiť rôzne tvary. A čo sa stalo? Tak som si zobral proste nejaký blue chip, pretože mi vyhovuje materiál. Tiež som hrával s korytnačkou dlho, teda na takej tej korytnačkovine. Ale toto mi vyhovuje trošku viacej a našiel som taký kompromis. Brúsil som to, až som to skoro zbrúsil úplne. A v podstate som môjim remeselným prístupom tomu asi až tak nepomohol, ako potom tým, že sa toto sádko jednoducho vyhralo. A teraz má pre mňa jedinečný tvar a keď ho stratím, tak budem dlho smutný. Takže si na ňo dávam pozor. Už sa mi párkrát stalo, že som stratil trsátko pred hraním a mal som pocit, že mi niekto usekol ruku. A to tak proste chodí, keď si nedávate pozor na takéto veci. A takže je to blue chip, ktorý je mňou nejakým spôsobom upravený a fakt mi vyhovuje po tej stránke tých doprovodov aj po tej stránke tých behov alebo sol. A teraz uvidíme, že možno, že budem vyrábať ďalší blue chip. Já se snažím jako nespadnout do nějakých strašných úvah nebo debat o vybavení, protože lidi na to snadno svádějí jakoby svoje nedokonalosti, ale je pravda, že některé věci řeším ne nějak jako zarputile, ale zrovna u toho trsátka to fakt jako roli hraje, jo? Říká se, že trsátko je tvůj nejlevnější equalizer, jo? Já jsem si tady ty trsátka vypůjčil z toho důvodu, ne že bych se mi nějak jako zalíbili moc, ale schválně, jestli poznáte rozdíl mezi tím, když je jenom pustím na tu kytaru, jo? Jo? Každý má vlastně, tohle třeba je blue chip, jako... Má jako evidentně... To si vem. Evidentně ten blue chip má teplejší, prostě tu teplejší ten zvuk, což jako můžu... Neželová. Teď to možná třeba neslyšíte, ale jako rozdíl to je. Takže ten materiál, si myslím, já jsem taky hrál dlouho se želvou, teďka mám blue chip, protože prostě želvu jsem si strhl, na Silvestra jsem hrál tak nahlas, že jsem si tam strhl tu hranu na té želvě, tak musím teda Vladovi, aby mi to Vlado zešmirbloval. Ale je mi to, není mi to úplně jedno, s čím hraju, ale dá se hrát s různýma trsátkama, záleží taky na kytaře. Některá kytara prostě nemá třeba tolik těch výšek, tak si vezmu třeba špičatější trsátko, ale rozhodně řeším tu hranu náběhovou, která tam je. Když tam není,
tak i želva je nepoužitelná. Mám jednu takovou, Mišo Vavro mi jakoby prodal a vlastně je mi k ničemu, dokud tam neudělám tu hranu, jo, jinak to zní strašně škaredě, i když je to super drsátku určitě, jo. Takže to je jenom tak, bychom asi mohli dát ještě, chcete tím možná něco? Já ještě bych dodal, že toho drsátka vždycky trvá nějaký čas, než se zvykne na toho hráče, jo, než to je to, o čem mluvíš, než se tam jakoby vyrobí ta hrana, protože ještě jsem se nesetkal s žádným drsátkem, který by prostě hrál od začátku, ať je to plast nebo ta želva, vždycky potřebuji. U té želvy to trvá díl, protože to dlouho trvá, až se to ohraje, tak třeba měsíc mi to trvá, než mi to drsátko začne hrát tak, jak se mi to líbí. A to tě měsíc baví hrát s mým drsátkem? Musím. Ale dělám to, že si ji potom třeba i otáčím, až se mi vyhrajou všechny ty strany a pak už je to dobrý. Máme čas na jednu poslední skladbu, chtěl jsem ještě jedno zopakovat, protože to nebyli, že děláme bluegrassové dílny, nejbližší je bluegrass wellness na Slovensku v červenci a v srpnu, v září pak děláme vokální dílnu, kde učí Vítek, jeho žena, moje žena a já, taky trochu. Máme tady nějaké zpěvníky, nebo teda školy a samolepky si vemte zadarmo, když budete chtít na futrál. A kdybyste chtěli, chcete nějakou skladbu zahrát konkrétní od nás?
Petr Ježek, Vítek Hanulík, Vlado Kryžák, Ondra Kozák. Děkujeme pěkně. Děkujeme.